A nedívejte se na to, ale. No nedívejte se. To je pro kočičky. Vy jste hodní nebyli. Vy zlobíte. Ptáček je krásný. Semíšek. No to je nádhera. Tak to taky hodně dobré tohle. Takové to. Má nádhernou barvu. Sobíci. Na svíčku. Pecka. Ale ten ptáček, ten se mi hodně líbí, no. Ten je krásný. Sympaný. Pecat. Avokádu. Takže ahoj, já tě zdravím u dnešního videa. Bude to takové trošku vánoční video, i když spíše ve smyslu, že vám ukážu, jaké jsem nakupovala věci na Vánoce a jaké jsem nakupovala dárky na Vánoce. Chtěla jsem to původně tady zabalovat, ale uvědomila jsem si, že asi by to bylo velice dlouhé video, takže vám spíš tak jenom jako nějak ukážu, co jsem koupila, no převážně. Takže v první řadě jsem nakoupila nějakých pár potravin, nebudu ukazovat všechno. Nakoupila jsem třeba salka, protože chci zkusit vyrábět domácí Baileys, takže když tak bych potom mohla vlastně natočit video, takový tutoriál nebo něco, chci to zkoušet poprvé. Takže jsem si nakoupila třeba salka do zásoby a nějaké takové věci, které vám jako nebudu ukazovat, prostě co si tak člověk jakoby nakoupí v ten sváteční čas, třeba i vánočku, já mám radši teda přiznám se kupovanou vánočku než domácí, i když teda někdy bych chtěla zkusit udělat vánočku, ale ještě jsem se k tomu nějak jako neodhodlala. No a hlavně už jako druhým rokem úplně nějak nemám moc takovou vánoční náladu, nevím, je to takové, letos se přiznám, že jsem Vánoce chtěla, jako nechtěla slavit jakoby vůbec, ale ono, nevím, no, kvůli určitým lidem třeba člověk se snaží trošku udělat radost a tak, a nějaké ty dárečky, když letos je to takové, že jsem jí říkala, že já nic nechci a že ani toho nebudu úplně tolik nakupovat, protože
Já jsem vždycky utratila šílené peníze, prostě tisíce za Vánoce a už mi to přišlo takové, nevím, no. Jakoby ty Vánoce byly opravdu jenom o tom a myslím si, že by úplně o tom jakoby neměli, o tom prostě nakoupit a utratit co nejvíc peněz a předhánět se, kdo koupí prostě víc a lepší dárky. A když někdo zase, což jsem třeba i já, že já ráda prostě utratím za druhé lidi, ráda dělám radost a potom někteří lidi zase se cítí jakoby nedobře, že oni si třeba to nemůžou dovolit jakoby udělat jakoby takovou radost a je to takové prostě se předhánění a nějaké jako tady ty věci, které se mi moc nelíbí, tak doufám, že u vás to tak jakoby není a že si ty Vánoce užíváte, že si je užijete a hlavně prostě bez stresu, bez schonu. Já nemám, jako upřímně vám můžu říct, že nemám ani okna umyté, jo. Prostě samozřejmě uklidím, jo, nějak, ale prostě běžně, jo, jako prostě běžně, jako funguju normálně. Myslím si, že je úplně zbytečné se za něčím honit a napec milion druhů cukroví a potom to nikdo ani nejí a my to většinou jsme spali do mražáku a já jsem potom v létě to dojídala, abych si uvolnila ten mražák, takže ani cukroví, jakoby já vůbec nic nepeču. Právě jsem nakoupila něco v IKEA, samozřejmě jak jinak, takže v IKEA jsem koupila toto. Možná to znáte, jsou to takové ty ruličky. Upřímně, já ani nevím, jestli jsem to někdy měla. Možná, že jednou jsem to zkusila, ale jako nejsem si tím jistá, nejsem si toho vědoma, že bych to někdy měla. Takže jsem si říkala, že letos to udělám takto. Koupila jsem troje tady tyhle ruličky, teď to bude šustí, tak já to rychle dám pryč. No a pak, co mě hodně lákalo, jsou tady tyhle. To jsem teda určitě nikdy neměla, nikdy jsem to neskoušela. Takže jsem koupila i troje balení tady těchhle z těch, jo. Jako můžu vám říct, to je nějaké zákusek s mandlovou pastou, no to je takový ten, jak se tomu říká, to se prodává i normálně, akorát, že to vypadá jinak. Marcipan, marcipánová ta. A tady tohle, zase vám tady dám všechno ceny. A tady tohle je z ovesných vloček, máčené v kakaové polevě, posypané struhaným kokosem. Takže na to jsem fakt zvědavá, je to z vloček. Takže jako vypadá to moc hezky. Takže toto jsem nakoupila jakože cukrovíčko. A potom jsem teda teď byla v Lidlu a tam měli u pokladny tady ty perníky. Jo. A my máme perníky rádi, já se teda jako znova se omlouvám za to, že mám pořád ucpaný nos, jo, pořád jsem ucpaná. I když se snažím už s tím jakoby bojovat, tak pořád ještě to tam je. Takže koupila jsem prostě balení těch perníků, máme rádi perníky, prostě k čaji, ke kávě. A toto bych tak jako považovala za vánoční cukroví, jo, vyřešeno, hotovo. No a potom jsem teda ještě v IKEA se na zub koupila tady tyhle bramburky, obyčejné solené, mají ještě cibulové, smetanovo-cibulové nebo tak něco. A IKEA má teď akci, že přikoupí dvou, dostanete třetí zdarma. A můžu vám říct, že koupila jsem to hlavně z toho důvodu, že jsem to jednou teda zkoušela. No sice stojí ty bramburky, ale jsou to nejlepší bramburky, jaké jsem zatím jedla. Ale ty solené. Ty cibulové mě tolik nenatchly, ale ty solené opravdu vám říkám, že jsou nejlepší bramburky. I taťkovi hodně chutnaly. Byly právě takové jako křupavé, fakt křupavé a fakt jako ta chuť výborná, výborná. Takže doporučuji, určitě zkuste, vyzkoušejte IKEA bramburky, doporučujeme. Takže to tady dám. No, a když už jsme u té IKEA, tak jsem tam samozřejmě, tady vám ještě ukážu, tady jsem si koupila balící papíry. Ještě mám někde nějaký bývalý, jako starý z minulého roku, no ale tady jsem si koupila nové balící papíry. Tady myslím, že z Actionu. Zase ke všemu, k čemu najdu ceny, tak vám přidám. A tady tenhle asi bude z Lidlu, anebo obráceně. Já vůbec nevím. Zkusím vám to tady napsat, jestli to zjistím, jestli mi to podaří zjistit, jo. Tady jsem si teda vzala nějaké stuhy, ještě jakoby
co toto mám jako už 100 let a tak jsem si říkala, já to nikdy nepoužívám právě. Ale říkala jsem si, že by bylo fajn to třeba vypotřebovat, abych už to neměla, protože prostě na co to mám, když to nepoužívám. Takže to možná vypotřebuju, uvidím. No a já úplně asi nebudu říkat třeba jako komu, jaké dárky, komu to patří, jenom vám spíš jako takhle ukážu a asi to tak jako nebudu nějak rozebírat. V IKEA se nakoupila svíčky, takže postupně. Tady je taková, myslím, že eukalyptová. No, zrovna nemám čích zase, nemám covid, ale mám prostě ucpaný nos totálně. Tady je taková líska, nějak se to nazývá tam, myslím. Nevím, ta pěkně voní, tu už jsem měla tu svíčku. Tady je jasmínová, ony strašně krásně voní tady ty svíčky, fakt pěkně voní, jo. A tady je moje úplně asi nejoblíbenější, já už jsem ji taky měla, a to je prostě lesní ovoce. A to vám voní prostě, jak když babička kdysi dělávala kompoty, prostě domácí kompoty z malín a takové, a to tak vonělo nádherně. No nemám, no trošku to cítím, jako fakt krásně. A provoní ty svíčky, jo, jako aspoň teda mě to voní, jo. Tak, co tady mám potom? Potom tady mám takové ještě jakoby drobnosti, co jsem ještě tak jakoby navíc dokoupila, tak mám tady takové bomby do koupele. Je to prostě z toho, no, jak se to jmenuje, z Actionu. Já vám to tu všecko napíšu. Pak takovou, taky to je do koupele, takové ty šumivé. Jo, přijde mi to fajn pro někoho, kdo prostě miluje koupel, miluje koupání se, tak si myslím, že to jsou takové pěkné dárky, já to třeba taky ocením, protože víte, jak to rychle dojde, takže vzala jsem i sůl do koupele takovouhle, vypadá moc hezky, to nějak ananasová, jsem ani nečichala, nebo jo, no trošku to cítím, ale voní to pěkně, takže sůl do koupele, sama jsem soli vyráběla a potom to kupuju, no tak co na to chcete říct, mi to nejde zavřít teď. Ale ty koule, to jsem taky myslím, že zkoušela a to se mi tehdy nepovedlo. To jsem taky myslím zkoušela vyrábět. No, pak tady mám co? Jo, pak tady mám ještě teda, zůstaneme u toho Actionu. Tak tu jsem vzala, no tak to jsem vzala taťkovi, jenom do práce takové kačafuky, my tomu říkáme kačafuk, prostě deodoranty. A pak jsem mu tam ještě vzala takové dvoje prostě ty nějaké náplasti proti bolesti, jenom tak na zkoušku. To jsem už jenom tak dobrala, takové blbiny. A tady vám můžu ukázat takový jako zajímavý tip, teda ještě to nemám úplně až jako, mám to z AliExpressu, jo. Koupila jsem to sama sobě a má to být prostě depilátor, jo. Já vám to můžu ukázat. Je to takový, jako má to být nějaký jako krystal, nebo co to tam bylo, jako jak to bylo nazváno. Jo, mají takové i různé prostě barvy. Já mám takový, myslím, že duhový, ten tu ani není. No, takže jako jsem si říkala, že vypadá to takto. Jo, je to prostě takový lesklý. Je to takové až jako, já bych řekla, že to je takové nepříjemné na dotek, jo. Je to fakt nepříjemné na dotek. A vypadá to jako takový ten hřeben, že? Ty nevím, jak se jmenuje. No a vy krouživými pohyby prostě jezdíte po kůži a věřte tomu nebo ne, fakticky to úplně prostě zbaví vás to té srsti. Opravdu to funguje. Akorát co teda, jako ještě jsem to úplně jakoby podruhé, už to nemám takové na dotek, takže já nevím, ono se to má opláchnout vodou, ale mně přijde, že teď už to nechce brát moc, jo? Ale já hned, jak jsem to poprvé vyzkoušela, tak jsem to prostě okamžitě objednávala. Takže já doufám, že nevím, jestli to třeba nemám trošku více omít, nebo tak něco, netuším. Takže ještě to budu jakoby dál testovat, ale na poprvé teda jako jsem fakt čuměla, protože to fakt jelo jako... Tichučko, miláčci, běžte, pejsci. Jo, jako fakt jsem čuměla, takže jsem to hnedka prostě jako zebrala jako dárek. Takže prostě... Já jsem to ani nechtěla jako dárek, prostě, že jsem to objednala, dám to už na ty Vánoce. No, pak vám tady můžu ukázat, mám jí funny dárky, prostě já strašně ráda dávám nějaké vtipné, prostě vtipné dárky, jo, prostě strašně vtipné nějaké blbosti, jo.
Takže jako to jsem zase byla v Tedim, v obchodě Tedy. A tam jsem vzala, tak to jsem někomu vzala, protože to je, tak to vám řeknu, prostě vzala jsem to sekře taky a je to prostě vzpomínka na dětství, protože my jsme to kdysi měli, nebo segra hlavně to měla, já ani nevím, jestli já jsem to měla, to je takový ten pytlíček s tou moukou a je to takové antistres, jo. A jak jsem to viděla, tak jsem si tak úplně vzpomněla, říkám, tak to je jenom takové nostalgie, jo, stalo to pár korun. Tak to je z takové jako velké nostalgie, ještě když jsme prostě jezdívali kdysi prostě na Slovensko a tak, takže tam to frčelo. Takže to jsem vzala a to vám taky řeknu, tak to jsem vzala taťkovi skleničky, dvě. A to je zase má být jako, my máme rádi pelíšky strašně. Takže kdo zná pelíšky, tak ví, že tam dostali ty skleničky plastové. Jako chtěla jsem koupit i plastové lžičky, jakože kde jsou druzy, udělali chybu, ale kamarádka mi říká, ale plastové lžičky už se nesmí jako prodávat. Říkám, ježiš, no mně to vlastně nedošlo, takže jsem vzala jenom taky ze srandy, ale vypadají fakt úplně krásně, jo, že se mi fakt líbí, jsou nádherné a prostě nerozbitné. Jo, tak nevím, jestli budu i parodovat jako to, že to spadne na zem, tak doufám, že by se to nerozbilo, takže to je takový vtipný dárek. A teď se mi tak stala taková věc, byla jsem v Lidlu a šla jsem tam samozřejmě jenom pro jednu věc a odcházela jsem prostě z náručí prostě několika věcí, neměla jsem tašku, tak jsem si tam brala z regálu prázdnou krabici a až u pokladny jsem si všimla, že ta krabice nebyla prázdná a v té krabici byla strouhanka a tak já už jsem prostě, já nejsem ten typ, co by to tam odhodil prostě do regálu, tak jsem si říkala, no tak dobře, no tak ji vemu. A prostě strouhanka se někdy bude hodit. Ale teď si říkám, že asi na to vyrobím nějaký prostě zase srandovní, něco vytisknu na tiskárně, nebo namaluju, nebo něco. A dám to kamarádce, protože my milujeme pucle. A takže ji vyrobím takové, jakože, a milujeme takové to impossible pucle, prostě jako ty nesložitelné pucle, takže ji tam prostě vytisnu nějaké rohlíky a pět rohlíků, nebo já nevím, z kolika to může být rohlíků. A dám jí to, že to má prostě pucle, jo? Na dlouhé zimní večery. Takže to bude taky takový vtipeček, no. Takže to byly takové menší dárky. Potom nakonec jenom tak v rychlosti ukážu to, co už jsem vám vlastně ukazovala, protože jsem vlastně v nějakém hallu ukazovala, co jsem kupovala, takže to vám ukážu, no. No, a co jsem teda dál ještě koupila? Počítá, jsem tady nějaké klasy, jak teď. Tak, no. Tak, a potom tady mám, to jsem vám taky říkala, tak to mám dárek taky pro kamarádku a koupila jsem další junior, prostě my rádi spolu hrajeme společenské hry a já jsem tady jednu jakoby k sobě na doma koupila ten AZ Quiz, to jsem vám taky ukazovala v nějakém holu, v tom prvním myslím, takže máme dětské AZ Quiz a my se prostě smějeme, protože jsme jednou hráli právě nějakou dětskou hru a my jsme jako některé věci absolutně nevěděli, jo, tak prostě říkáme, že jsme tak blbá, jo, že prostě děti to mají vědět a my to nevíme, takže zase tak jako docela z legrace, ale myslím si, že to bude zajímavé, prostě takovou nějakou hru Česko junior, aby jsme se zase trošku vzdělávali ohledně naší krásné země, takže to jsem vzala, no a pak tady mám já se spíš snažím už dávat takové nějaké jakoby praktické dárky, prostě co člověk třeba využije nebo tak, nevím, ale zároveň člověk chce něco, nevím, pěkného. No, takže tady mám takovou, to jsem objednávala z internetu, bohužel nerozbalím to, neukážu to zevnitř, protože je to v takové folii. A je to taková dárková sada na vlasy. Jo, to se můžete tady podívat. Ale přestaňte! Kluci, běžte teďku, já tady natáčím, běžte teď Jankoveníky pryč, běžte! Vy mě zlobíte, běžte si hrát! Vy prostě, běž. Tak. Jo, takže je to s nějakým keratinem, posilující prostě sada kolekce, značka Vivaco, česká přírodní kosmetika, takže jsem ji podpořila, prostě Česko. Takže opět takový dáreček praktický.
A co mám tady teď takový veliký, tak to jsem koupila peřinu. Jo. A já mám úplně, já vám to takhle nějak jako ukážu, hele, takhle asi. Jak to jde trošku vidět. A je to prostě úplně, to vám můžu doporučovat. Jako nejlepší kup v mém životě, protože já mám úplně tu samou peřinu, nebo jako přikrývku. A je to přikrývka celoroční a je jakoby složená ze dvou přikrývek. Jedna je prostě letní a ta druhá je taková, já nevím, třeba podzimní nebo tak něco. A když to spojíte dohromady, ty dvě jakoby přikrývky, tak máte jakoby zimní. A je v tom fakt teplo a je obrovská, je to 200 na 220 cm. A i když jakoby spím sama, tak já jsem opravdu úplně, tam psy prostě dělají hovaniny. Prostě asi uslyšíte v pozadí psy. No a i když spím sama, tak to je fakt nejlepší kup, já se do toho úplně zababuchám, zachumlám, zepředu, zezadu si to tak prostě napěchuju, jo. Udělám si takový bunker, jo, a to, a je to úplně super věc a spí se mi strašně dobře. Takže fakt jako úplně skvělý kup a najdete si potom povlečení. A je to z Lidlu, jo, já vám to tu zase všechno dám. A dlouho nebyla a já si právě jakoby chtěla koupit taťkovi, když tady přijede, tak jemu je zima a má prostě furt si stěžuje na peřinu a říkala jsem mu, že prostě ať nikde ani neprochladnete, jo, já třeba trpím, že prochladnu v noci nebo tak, jo, že prostě se odkopu nebo něco a já teď už jako neumím vůbec spát jako z normální velikosti peřiny, já jsem si tak zvykla, jo. No a potom jsem teda koupila k tomu i povlečení. Takže má rovnou i povlečení, přál si černé jsem jakoby bohužel nesehnala, bylo i vyprodané, takže je to takové jakoby šedé, no tmavě šedé, jako to také šedé, takže si myslím, že snad to udělá radost, to je takové, tohle je dárek na přání, akorát teda myslím, že nečeká, že dostane i velkou peřinu a tady to je z Actionu a to je dokonce 240 na 220 až, jo. Ale já to většinou třeba upravím si to povlečení, že tam jakoby, že to myslím, že nemá to ticho, že to nemá to zapínání, tak já si tam našiju takové ty druky, nebo nacvakám, nebo prostě zip, nebo něco. Takže tohle. No a potom tady mám ty dárky, které jsem vám, už ukazovala, jsou to ty ponožky z IKEA. Já vůbec netuším, jestli to třeba není nějak za nákup těch kuliček, já jsem se na to chtěla podívat, ale zapomněla jsem na to, bohužel. Potom tu mám tu osušku s těma želvičkama pro tu kamarádku, která miluje želvičky. A to mi zrovna dneska přivezla pošťačka AliExpress, což mě velice potěšila, protože tam mám pro ní ještě takovýhle řetízek. Doufám, že to jde vidět. S želvičkou, ona miluje želvičky, takže myslím si, že to je moc hezké. Že snad jí to potěší, dám to potom do krabičky, jsem si tady našla hnedka krabičku, takže jí to dám hezky do krabičky. No a potom jsem tam měla tu kosatku a to je všechno, to jste už viděli, jo, a ještě jsem tam měla vlastně pro tu sestru na přání ten ten smoothie něco, smutíčkovač. No a potom tu mám akorát dárky pro pejsky, tak vám to asi taky ukážu. No, takže pro pejsky tady mám takový pytel kokínek. No a pak tady mám prostě, to mám myslím, že z toho Teddyho, tady tohle, tak já jim to tak nějak rozdělím, jo, že tohle dám segře, že ona má dva psy, takže bude mít dva a dva, já zase mám tady tři psy, takže to budou mít oni, toto dám zase segře pro pejsky, pro holky, takové ťapičky. No, tohle taky myslím, že jsem brala, že pro segru. No, tohle mám pro kluky,
takhle a takhle. No a pak ještě tohle mám pro segru, pro holky. Takové mají kokýka. Já jsem se letos snažila brát takové spíš tvrdší něco a jim to chvíli vydrží. No a potom ještě... No a potom ještě takové kostíky. Větší kostičky. A takové... No a... Tak a pro kočičky jsem vzala tady takové mlíčka, dvě kočičí a ještě takovéhle tyčinky. A nedívejte se na to, ale... No nedívejte se, to je pro kočičky, vy jste hodní nebyli, vy zlobíte. Jsou otravní, bo se nudí, protože venku sněhu plno a tak, no a nechodíme na procházky, protože jsem nemocná, no. Takže tak, to jsou, myslím si, že by to měly být všechny dárky, není toho moc, jsou to takové blbinky a tak, ale doufám, že to udělá radost i tak a já to teďko půjdu zabalit.